strašně se jíčka teče. Jak postupovat? Mám podezření na koronavirus. Zůstaňte doma a zavolejte svého praktického lékaře, příslušnou hygienickou stanici nebo linku 112. Pokud dojde k vyhodnocení, že je třeba provést test, řiďte se dalšími pokyny hygieniků a lékařů. Pokud dojde k vyhodnocení, že není potřeba provést test, můžete se vrátit k běžným činnostem. Nadále pozorujte svůj stav. Chovejte se zodpovědně vůči svému okolí. Dodržujte základní hygienická pravidla. Vyhýbejte se velkému uskupení osob. Řiďte se doporučením příslušných úřadů a vlády. Potřebuji se jen poradit. Poradenské linky. Státní zdravotní ústav. 773 782 850 nebo 773 782 856, případně 725 191 370. Poradenské linky zdravotních pojišťoven VZP 952 222 222. Vojenská zdravotní pojišťovna 844 888 888. Česká průmyslová zdravotní pojišťovna 810 800 800. Oborová zdravotní pojišťovna 261 105 555. Zdravotní pojišťovna Škoda 800 209 00. Zdravotní pojišťovna Ministerstva vnitra 844 211 211. Revírní bratrská pokladna 800 213 213. Navštivte webové stránky zřízené ke koronaviru koronavirus.mzcr.cz.